proč mě natáčíš? Protože koukám, co to tady všechno máš. Trošku mi to představ. Nepředstavím, protože chci hraju. Musím se odpoutat. Dobrý den, dámy a pánové, dneska je to moje první video. Jmenuji se to LPS rozmezlená máma. Jdeme na to. Mám, to jsem se dobře vyspala. Mami, co? Já mám dneska svátek, tak mi něco prosím koupíš? No jo, ale musíš tím hned otravovat. Jdu se ještě vyspat. Tati, taky mi něco koup. No víš, že jo. Ty chceš furt něco kupovat. Ach jo, já se z toho zblázním. Jdu spát. Ach jo, no tak já se jdu houpat. Musíme týce něco koupit, až tím už neotravuje. No jo. Perunko. Ano, mami? Tak pojdeme něco koupit. Jo. Poletíme tím. Tryskáčem. Naším vozem. Já ho ještě připakuju sem. Jo, ale já držím, jo? Jo, já teď neumím. Tak, držte se! To je krásný městečko, mami. To jo? No jo. No jo, a nemusíš tady křičet. To ten tablet a tu ty hodiny. Tak, dáme to z pokladní. Mám nám to tam bude hlídat, aby jsme to nemuseli držet celou dobu. No jo, mami. Prosím, pohlídáte nám to? Ne. Ano, jistě. No tak jo. Budu mít za chvilku ty narozeniny, tak by jsem mohla si vzít toho dorta. No jo, tak ho vezmu. Já ho tam donesu. Tady. A ty jdem na nějaký pitíčka a jídla. Dortíky. A tady je rybička a různé hranolky a různé takovýhle ty věci. A tady jsou pitíčka, že je, mami? Přesně tak. Tak, já vezmu si tuto vanilkový pitíčko s brčkem. A jaký ti mám říct já? Jaký ti mám říct, mami? To čokoládový. Tak jo, tak tady máme čokoládový. A jaký ti mám vybrat dortík, sestřičko? To asi na hodinu vybírání, ne? No, nevím. Ten dortík, tak jo, tu ten a tátovi vezmeme tu ten. Tak, vezmu tady zdravou rybičku
A jdeme za tátou. A mami, mohla bych si vzít ještě... Už táto máme vybráno? Ne, tam jsou ještě kouzelné věci, můžete se jí tam podívat. Jo, a já myslím, odnesu věci. Tuto pětičko, No, tak mi vezmi třeba hranolky a banánový pětičko a dortík asi ten s méďou. Ten s nakousli méďou? Ne, ten druhej. Tak jo. Ten náhrdelník asi nepotřebujeme, že ne? Ne, ten vůbec nepotřebujeme už. No, tuto taštičku, no nevím. To mě medí, koukám. No tak ten vezmem teda. Hele, mami, tady je nějaký dopis. Ale ten nepotřebujeme. Ne, ale tuto hůl potřebujeme. No jo. Tak jdeme dál. Vezmu třeba tu ten řebínek vezmeme. Hele, koníček, tak toho taky vezmeme. Už je to všechno, táto? Ano. Už můžeme jít. Tak. No, sestra má narozeniny, tak jsme jí museli něco koupit. No to jo. Svátek teda. No to jo, museli. Tak tady jedny hodiny. Píp. Tak. Počítač. Píp. Bry. Dorti. Píp. Mám uklizen. Mami, běž si odpočinout. Na chvilku. O, děkuju, ale hned si klidně do té postele. Dneska má ještě narozeniny. Kdo má narozeniny? Mámka. No jasně. Tak musíme jít na... Tak si zdřímně, my mezi tím půjdeme na procházku. No. Jdeme. Tak tu ten a tu ten, tu ty tři dortičky, tady vezmeme jednu, nebo radši dvě, protože to jsou pro pejsky jídlo. Vezmeme tuto kytičku, tady ty pejsky, tu ty, vezmeme si je všechny? Ne. Jo, vezmeme. Musí ale všechny stoupnout. No jo, musí, no. Tak, já už... Hav! Hav! Ježiši, proč nám to padá, nebo co mi... Ono nám nic nepadá. Jdeme. Tak. Tak, prosím ještě ty pejsky všechny. Lampu, ano. Jednu tuto knížku. Píp, píp. Jednu městičku, hračku, jednu tuto jedno, dvakrát, tak píp. Nebo ještě tuten, jeden, tuten a tuten, ano, píp. Tak, je to vše? Ano, tak já vám teda do tuté tašky, abyste toho nemuseli zase to tahat, abyste to... dali do auta. A nevím. Lampu, která se nám trošku rozbila. A jedeme. Ježiši, toho tolik máme.
Tak jdeme. Já mám vlastně kočár. My jsme si minule... Kde jsou? Asi si vzpomněli, že mám narozeniny, tak mi jel něco koupit. Ale určitě jenom něco malýho. To určitě. Tak, tady máme jídlo, tady máme takovou tašku. Tady jdeme. Jo. Všechno nejlepší, zlatíčko. Děkuju, vy jste si vzpomněli. Ano. To jsem tak ráda. Tady máš dárečky. To je těžké. Ach jo. Tady máš. O, děkuju. Tuto jsou pro pejsí jídla, že ano? Ano. Tak, rozbal si tuto. Rozbalím, jenom co to otevřu. Nevím, jak to mám otevřít. Už to mám. Ježiš, to nemuselo být. Ale muselo. To teda muselo. Děkuji moc krát. Prosím. Tak, to bylo pro naše video vše. A jestli chcete další video, tak dejte like.